moje máti byla v domácnosti, tak táta nás přivez sem. Tady nejezdil ještě autobus. Takže jsem byl od doktorů ošacovaný, že jsem slabý na plíce, že bych měl dohor na ten kyslík čistší, to tady všude byl. Ale on už tu zase je, protože ty šachty jsou pryč. Takže je to dobrý. Tady byl někde Jíl, takže jsem si chtěl udělat loutkový divadlo v těch 7 letech a hrát ty loutky. Někde jsem to samozřejmě zřejmě viděl, to už nevím kde. A to jsem si chtěl vyrobit. Maminka na to ušila takový srandovník, kahoňský šaty. No. Táta mi říká, když už teda modeluješ, což toho tam žádnou neměl, on chtěl, abych byl architektem. No. A tak mě řekl, když to tak půjde se mnou do dílen Nonfrida, který mu on pomáhal nějak v těch dílnách. On byl technik, tak mu tam zařizoval nějaký ty okruhy větrací a nevím co. A tím pádem já jsem měl příležitost mezi takovýma holčicema, který byli o těch 7 let starší, tak akorát Apolonáhy, až tam bylo horko, tak já s očima navrhl, aby jsem tam mezi nima byla. Oni si ze mě dělali srandu, říkali, a věříš na Ježíška? A já ze srandy takhle jsem říkal, to víte, že věřím. Já jim vykal. Jo, ten slečnám. A oni se řektali jak krysničky, no. To se jezdilo z Janova tady dole. Se jezdilo tramvaj až do mostu k divadlu, tam byla konečná. No a když jsme procházeli, my jsme bydleli za prvním náměstím, přesto se muselo jít a teď to bylo plný těch fašistů narváno a teď oni vždycky sík a teď se to rozléhalo tím náměstím. No tak to byl zážitek takový dost otřesný. Hlavně poprvně, když jsem to zastih, tak jsem nahlas mluvil česky, co to říkají tátovi. No a on mě zvýhl na ruku a zacpal mi pusu a prodíral se se mnou tím davem, protože by nás ještě zmlátili. No, to bylo něco, co dneska to vidějí v těch filmech, to nedá se srovnávat s tím, když člověk v tom řvoucím davu jde. Já teda převahu svého díla vidím v jakémsi vydání svědectví, trošku by se to dalo i pejorativně říct. Já neřeším situaci, já jenom upozorňuji, jak to je. A to je ta úloha, kterou považuji za stěžejní. K tomu potřebuju spoustu svědků, kteří ubývají, jak vidím, když někdy poslouchám různé historiky, jak se vyjadřují k určitým momentům. Oni to neznají, oni někdy záměrně lžou. To je nepřijatelný u umělce. Smetana pro mě byl teda tím průbířským kamenem. Já jsem to tak bral, že na tom budu měřen a změřen. Tenkrát. A tak musíš ukázat, co si jim chtěl říct. Já totiž to poslání sochařství vidím, že se někomu něco chce říct. A ne jenom udělat kotrmelec pospátku. Pak je tady František Vláčil, Brodský, Neumann a především Sudek, který mi skoro celý dílo fotografoval. Takže já mám to štěstí, že jsem v tichosti docela sám se sebou spokojený.
tady jsem vyrůstal, až nakonec jsme museli utéct do Rakovníka, protože už byli agresivní. Babičce zdemolovali krám, malý krámek na Okružní v Mostě. Celkem tam kupovali Němci, Češi, bez problémů, dávalo se jim na dluh taky, jak se to tenkrát jako dělalo běžně, že vždycky po vejplatě přišla ta ženská z té rodiny a zaplatila ten dluh, co tam měla, chodila na tu knížku, jak se říká. No a to všechno samozřejmě babce mojí sebrali a nebylo nic. A narychlo táta jí odstěhoval proti její vůli. Ona říká, když tady mám ty knížky a všechno. No a on říká, to buď si obnovíš, anebo to prostě, to není ten čas, tady jde teď už o život. Moje chotice hodná Květuška mě zařídila v dobré vůli účast, respektive byl jsem jako všichni tehdejší členové svazu vyzván k účasti mladých na bienále v Paříži. No a já jsem přišel a ona mě s širokým úsměvem říká, tak jsem tě přihlásila s tím svářečem. Já pa, Ježíšmarja, Květuško, to bude v ostudy. Ani náhodou to nechci tam dávat a tak dále. No tak ona dřív neplečela, tak jsme to nějak dali dohromady, že proč bych se nezúčastnil, tedy, když už to takhle je. Ale muselo se to nejdřív odlejt. No, odjelo to, asi to tam bylo nějak v létě, z podzima byla ta porota a najednou jsem dostal telegram. Pane, jsem neuměl francouzsky a poblíž jsem jinýho neměl, tak v Mánesu se dával pan doktor Míšo. Tak já jsem mu to říkal a on kouká a říká, človíčku, když vy jste dostal hlavní cenu, já povídám, jak to? Já myslím, že se to rozbilo nebo ztratilo, že? Ne, máte tady psáno, že vám gratuluje Raymond Koňat, sekretér generál, to byla ta věta. No a byl jsem za vodou. Já osobně jsem došel k takovému, až bych řekl, heretickému uzávěru, že učit umění je hřích, protože to se vlastně odnaučuje sám sebe. Člověk, který podlehne vlivu svého pana profesora, se stává i duchovně víceméně na něm závislý. Prostě není to on. Vždycky to je něco, co od někud přilítlo a ono se to na něm usadilo. Vznikaly ty okresní a krajský géniové, kteří dneska si myslím taky učí na těch středních školách, vyrábějí další zmenšeniny sama sebe, což myslím nesvědčí ve prospěch ani kultury, ani jim. Za mnou je vidět podsta Kasanovovi, to jest původně nazváno odcházení, ale pak se to překrývá s Havlovým odcházením, to ne. Já prostě si myslím, že ta podsta Kasanovovi v Duchcově, pro který jsem to dělal, je postačující a je vlastně takovým posledním mým taky loučením. Jak to mám ty figurky různě proložený těma regálkama, tak vidím, že jsem se vlastně dopustil jakéhosi vývoje, zcela plynulýho, až do dnes. Myslím si, že
to je pro každého. Když je to v takovémhle, jinak já ty věci samozřejmě měl v ateliéru celou dobu. A určitě každodenní pohled je každodenní nudný pohled. Samozřejmě, který jsem tam, někdo přijde a pochválí, ale teprve na takovéhle výstavě se dělá, řekněme, takový účet. A to já jsem udělal docela rafinovaným způsobem, že jsem sem dal ty sádry, terakoty a všechno. No a teď sedím. Myslím si, že jsem toho už nakecal dost.